Ahoj. Jestli pak víte, na kolik kroků strčíte do lednice slona? Nevíte? No na 3. První krok, otevřete lednici. Druhý krok, dáte do lednice slona. Třetí krok, zavřete lednici. A víte, na kolik kroků pak zavřete do lednice žirafu? Taky na 3, jo? Omyl. Na 4. První krok, otevřete lednici. Druhý krok, vytáhnete z jejich útrop slona. Třetí krok, do lednice strčíte žirafu. Čtvrtý krok, zavřete lednici. Nebojte, nezbláznil jsem se. Jen jsem vám názorně předvedl, jak fungují algoritmy. Algoritmus, slovo, které je odvozeno z příjmení perského matematika Al-Chorezmího, který žil v 9. století. A je to přesný návod nebo postup pro vyřešení konkrétní úlohy. Například, když Al-Chorezmí odcházel z domu a potřeboval zamknout dveře, tak ty dveře nejdříve zavřel a až pak teprve zamknul. Kdyby to udělal obráceně, nedosáhl by zavřených a zamknutých dveří. A někdo by ho třeba vykradl. S pojmem algoritmy se asi nejčastěji setkáváte v oblasti vědy. Například v kybernetice, v programování, kde se algoritmem myslí přesně definovaný postup vedoucí k řešení úlohy. Ale například i záchranný systém používá algoritmus. Což znamená přesný postup při hromadných neštěstích s velkým počtem zraněných při jejich prvním třídění. V tuto chvíli neprobíhá individuální záchrana každého zraněného, ale lékař třídí zraněné dle závažnosti a urgentnosti. Algoritmus prostě nachází řešení pro jakoukoliv zadanou úlohu. Ale není důležité úkol pouze vyřešit, ale vyřešit ho co nejrychleji. Jako příklad si ukážeme třídící algoritmus a jeho princip. Potřebujeme, dejme tomu, seřadit žáky od toho nejmenšího až po toho nejvyššího. Můžeme je seřadit takzvaně hrubou silou, kdy algoritmus prochází všechny možnosti a vyhodnocuje, zda se momentálně náhodou nestrefil správně. Na seřazení dvou žáků podle velikosti tedy potřebujeme projít až 2 možnosti. Potřebujeme-li seřadit podle velikosti 3 žáky, tak v tom případě už bude potřebovat algoritmus těch kroků víc. Na seřazení 3 žáků už potřeboval algoritmus vyhodnotit 6 možností. Při 4 žácích bude potřebovat řešení až 24 možností. A pokud budeme chtít po algoritmu seřadit podle velikosti pouhých 10 žáků, těch možností k řešení bude mít až, víte kolik? 3 628 800. A to už je panečku fičák, co? A takovýto třídící algoritmus šlape například každému z vás v mobilu. A jeho úkolem je rozstřídit data dle specifikovaného pořadí. Například, vaše čísla podle abecedního seznamu. Když si do seznamu mobilu uložíte nové jméno, to je jedno koho, to může být kamarád, kamarádka, na tom teď nezáleží. Všechny kontakty automaticky abecedně seřadí. Rychlejší metodou je bublinkové třídění, kdy algoritmus porovnává vždy dvojice nejbližších čísel, v našem případě žákyň, a následně je správně zařadí podle velikosti. Pokud bychom chtěli seřadit 10 žákyň touto bublinkovou metodou, algoritmus k řešení potřebuje průměrně 100 kroků. Takže tato metoda je sice rychlejší, ale kybervědci stále nejsou spokojeni. Proto dnes existují třídící algoritmy, které jsou ještě řádově rychlejší. Na rozdíl od třídění čísel nebo žáků, ale existuje spousta problémů, pro které rychlé algoritmy zatím neexistují. A možná se je nepodaří najít vůbec. Typickým příkladem je takzvaný problém obchodního cestujícího. V čem spočívá tento problém? No, aby to bylo názornější a mně bližší, tak vám to ukážu na sobě.
Představte si, že během jednoho jediného dne musím odehrát představení ve 4 divadlech. A navíc v různých městech. V Praze, v Chomutově, v Českých Budějovicích a v Brně. Časově se ty divadla nějak dohodnou, to je, na hodině jim nezáleží, jo. Pojedu na motorce, jo, to je jasný, potřebuji být rychlej. A chci zvolit nejkratší cestu, abych stihl zahrát ve všech městech. Ale nechce se mi trávit večer nad mapou, počítat kilometry, a tak ideální by pro mě bylo zadat do počítače všechna města, kde hraju, a ten by mi určil nejkratší trasu, která bude začínat a končit ve výchozím městě, tedy doma, tedy v Praze. Pro výpočet nejkratší cesty provede algoritmus následující. Spočítá trasu Praha, Chomutov, Český Budějovice, Brno, Praha. Počítá taky trasu Praha, Český Budějovice, Brno, Chomutov, Praha. A propočítá i trasu Praha, Brno, Chomutov, Český Budějovice, Praha. Že je to jednoduchý, jo? Ale představte si, že bych musel navštívit třeba 300 měst. A algoritmus, který by spočítal nejkratší cestu, musí prověřit všechny možnosti. To znamená, že při hledání neustále prochází všechny body, tedy města na trase. Ano, a tady už by se nějaký svižnější algoritmus hodil, že jo? A proto vypsal v roce 2000 Clayův matematický institut odměnu 1 milion dolarů za nalezení polynomiálního, čili rychlého algoritmu, který tuhle úlohu vyřeší. A jelikož takový algoritmus stále ještě nebyl objeven, je možný, že za jeho objevení shrábnete výhru zrovna vy. A nebo já. Stačí se jen naučit algoritmicky myslet, což bych vám vzhledem k nabízené částce i doporučoval. Takže v tom případě máte o jednu konkurenci míň, protože já to nevyhraju. Mějte se fajn a čau. Jo, a mohl by prosím ještě někdo vytáhnout tu chudinku žirafu z lednice? Děkuju. Ahoj.